Sytou zelení všude probleskuje voda. Dolní toky Moravy a Dyje štědře napájejí kraj v údolí jižní Moravy, kraj lužních lesů. Z vody, stůní a bažin vyrůstá mladý les a ve vodě pomalu tlí odumřelé kmeny. Jakoby se tu ještě pravěk udržel ve vyhnanství, obklopen zemědělsky využitou půdou. Jihomoravské lužní lesy jsou jedinečnou rezervací listnatých pralesů. Tak to kdysi vypadalo v údolích řek mírného pásma Evropy. Vrby, olše, jasany, topoly a duby se prolínají v hustých porostech. Ze šťavnaté svěžesti mladých houštin vyčnívají pružné, vysoké kmeny. Když vrchol některého z nich srazí blesk, šumí kolem kmene místo odumřelých listů křídla čapí rodiny. Vydatná pastva a úkryty v hustých porostech jsou nejlepším prostředím pro zdravý život velmi početné zvěře. Člověk sem nepřichází nevhodně zasahovat, ale chránit a pomáhat k rozvoji přirozeného života lužního lesa. V zimě proniká ledový vítr z otevřené krajiny i do zákoutí houštin. Bezlisté větve nechrání zvěř před mrazem a ze šťavnaté pastvy vymrzlo všechno, co dodává sílu. Líko s větví měkkých listnáčů je v té době pro zvěř pochoutkou. Celý rok si lidé odváželi z lesa všechno, co potřebovali. Teď musí lesní hospodář přivážet plné vozy do lesa. Nasycený tvor netrpí zimou. A je-li přikrmení pamatováno na vydatnou potravu, je zdraví zvěře pojištěno před účinky mrazu. Zvěř lužních lesů je velmi plachá. Vysokou sotva kdy spatříme, když přebíhá z jedné houštiny do druhé. I ke krmelcům pro potravu si přichází jen tehdy, když je v okolí úplný klid. Chutná jim. Žaludy, které pro ně naše děti na podzim nazbírali, jsou dobré i vydatné. Holá potřebuje v tom čase obohatit potravu důležitými látkami, které si odebírá plod rostoucí v jejím těle. Jeleni brzy budou schazovat. I u nich se nadlepšení potravy příznivě projeví v síle nového paroží. V lužních lesích nikdy neleží vysoký sníh příliš dlouho, ale při občasných vánicích jsou návštěvy u krmelců pravidelné. Srnci mají parůžky v líčí, chodí také na známá místa až do jara, právě tak jako jeleni. Na světlinách, kde sníh zmizel nejdříve, najde zvěř už teď i lecos čerstvého k ukousnutí.
Jaro je přede dveřmi. Nejsilnější jeleni už schazují parohy. Tohle je 18. rák a jsou tu ještě silnější. A další poselství jara. Vodní plochy jihomoravských rybníků hostí navrátilce z jihu při odpočinku na tahu. Mnozí z nich letí pozotavení dále na sever, ale mnozí tu mají už konečný cíl. Hejna se zakrátko rozpadají, združují se páry a všechen ten ruch, schon a úsilí se soustředí na plnění nejdůležitějšího životního úkolu, zachování a rozmnožení života na zemi. Jarní čas je náladový. Slunečnou pohodu vystřídají mraky a déšť zdvíhá hladinu vod bez tak už vzdutou potání sněhu. Povodně jsou v lužních lesích pravidelným zjevem. Voda se sem hrne se všech stran a přináší v náplavech bahna bohatství živin, z něhož zelené porosty čerpají svěžest a sílu. Zhora proudy deště a dole záplava. Myslivci se jedou podívat za zvěří, aby mohli podle potřeby pomoci. Rybám by se tu dnes špatně nevedlo. Zvěř si však těžko hledá suchý koutek k odpočinku. Vida myšáka, ten už má vyhráno, zachránil se. Za to tenhle Janek vyletěl z úkrytu rovnou do vody. Konečně na suchu. Tam už by mohl počkat, až voda opadne. Ale kde pak? Poplašenec volí raději studenou lázeň, jen aby se dostal z dohledu. Pro zvěř hledají a upravují myslivci v lužních lesích zvýšená místa, takzvané hrudy. Vrcholek hrudu je vždy nad nejvýše naměřenou hladinou povodňové vody. Sem přivážejí pro zvěř potravu. I zajíci se tu uživí. Plné krmelce na hrudech zajišťují zvěři nasycení a tím i sílu, aby se mohla brodit a plavat ledově studenou vodou. Ze zaplaveného revíru má myslivec spokojené vědomí, že jeho svěřenci ve zdraví přečkají povodeň. Rybníky a řeky v prostředí lužních lesů jsou domovem pestré společnosti ptáků. Vysoké stromy nad vodami nesou v korunách celé kolonie hní. Volavky popelavé tu každým jarem znovu hnízdí a vychovávají potomstvo. A je to potomstvo zdatné, nebo jácně útočí na každého, kdo nepatří do rodiny. Tady se hodně spotřebuje. Krmící volavky jsou celý den na cestách od loviště ke hnízdu a zpět. Však také mláďata rychle rostou. Hnízdo už jim začíná být malé. Co nejdříve, už za 6 týdnů po vyklubání z vajec,
se pustí do života na vlastních křídlech. V hnízdě kvakošů jsou zatím jen vajíčka, ale kachny si pospíšily. Už se projíždějí s konvojem dorostu po hladině. Společnost je tu opravdu pestrá. Volavky, lisky, kačer lžičák, kačer zrzohlávky, tam zpívák, rákosník velití a zas pár vzácných zrzohlávek rudozoví. Setkávají se tu a zahnízdňují obyvatelé jihu i severu. Dostatek vody znamená dostatek potravy a to je pro mláďata nejdůležitější. Proto se tu objevují stále nové druhy vodních ptáků. Vyhnízdili první páry vzácných, dříve tady nevídaných hostů zdárně, přibudou často v příštím jaru další toho druhu a stavějí celé kolonie hnízd. Pravidelní osídlenci jsou tu rackové, jako ostatně na všech našich větších vodních plochách. Plachá liska patří odedávna ke stálým a hojným obyvatelům houštin vodního rostlinstva kolem břehů. Hnízda labutí jsou i tady vzácná. Každý pár si dělá nároky na dosti velký okrsek kolem hnízda, ve kterém nesnáší jiné ptáky. Zářivá bělost peří a velikost těchto ptáků je nápadná na značnou vzdálenost. Jejich pohyby a lety působí dojmem dokonalé ladnosti. Hnízdění jsou labutě smělé. Samci žárlivě střeží svůj vodní revír a na vetřelce bojovně reagují. V lužním lese si našel příhodný kout pro vychování potomstva i pár vzácných černých čápů. Skoro se nám nechce věřit, že z těch ochmířenců vyrostou smělí vzduchoplavci, kteří každoročně nalétají tisíce kilometrů při tazích do nitra Afriky a zpět sem na Moravu do rodného lužního lesa. Tisíce velkých i drobných ptáků se sem vracejí každé jaro, aby se tu rozmnožili o další tisíce, které se tu narodí a vyrostou. Lužní lesy jižní Moravy jsou nádherně uchovaným přirozeným celkem přírody. V prostředí, kde nebyl stromový porost dotčen nevhodnými zásahy, udržuje se i původní drobné rostlinstvo.
Bledule li podražec jsou z nejtypičtější. S tím ovšem přímo souvisí i udržení života mnohých drobných tvorů, kteří v jiných místech zasažených kultivací už vyhynuli. Jen tady nám zůstávají jako krásná a vzácná přírodní památka. Lesníci se o tyto rezervace přírody svědomitě starají. Udržují původní druhy stromových porostů, zachovávají staré stromy vhodné pro hnízdění ptáků a chrání pobřežní porosty před kosením. To všechno nám udržuje nejen krásné přírodní celky, ale pomáhá také myslivcům rozmnožit zdravý chov zvěře. Od prvních hodin života tu nalézá zvěř všechno, co potřebuje ke zdravému růstu a síle. Ale klidný život lužního lesa zle postihují prudké letní deště. Přicházejí právě v době, kdy dorost zvěře je skoro bezmocný a přinášejí znovu povodeň. Se všech stran sem proudí voda, vystouplá z břehů řek, po přívalech z dalekých hor i z bližších svahů. Mezi obyvateli lesa nastane poplach. Nejhůře jsou na tom ti nejmenší, které postihne hned první příval vody. I oni lpí na životě a zoufale se snaží o záchranu. Dokud vyčnívají rostliny nad vodu, zachrání se na nich velká většina drobných tvorů. Ale když stoupající voda zatopí i tato útočiště, je zle. V boji o život zachraňují hraboše nahodilá plavidla i vlastní síly. I chytrý lišák se může ocitnout v situaci, z které neví kudy kam. Velká voda vyhnala z úkrytu i ropuchu. Jen žáby kuňky se tu cítí dobře. Pro myslivce znamená červnová povodeň ztráty. Malí bažanti to odnesou nejdříve. Všechna hnízda v trávě, kachní i bažantí jsou vyplavena.
ale i srnčí a jelení zvěř je v nebezpečí. Dospělí už podle zkušenosti najdou vyvýšená místa na hrudech. Trvá-li však povodeň řadu dní, způsobuje jim brouzdání a stání ve studené vodě bolestivé otoky kloubů. Tohle malé se drží statečně vedle laně. Snad mu stačí síla k dosažení ostrůvku na hrudu, ke kterému směřují všichni ti prochladlí plavci. Povodeň v lužních lesích znamená pro myslivce stálou pohotovost. Na obhlídky se teď jezdí po lodích. Cesty zmizely pod vodou. Tam, rychle, než se ztratí v kalných proudech. Tak pojď, malý. No, a teď už ti bude s námi dobře. Další loď jede na pomoc. V tomhle studeném proudu má i veslař co dělat, aby udržel loď ve směru. Jak potom mají stačit síly srnčat a kolouchů, když je studený živel donutí plavat bez cíle? Nemají žádné zkušenosti a neznají cestu ke hrudům. Zachránci musí přijet včas a malého plavce vylovit třeba i proti jeho vůli. Pudový strach z člověka je někdy silnější než touha po záchraně z vody. Lesem se i bez tak nesnadno proplouvá a ty poplašenče nám to ještě stěžují kličkováním. No tak, nakonec stejně budeš rád, že jsme ti pomohli. Prochladlí tvorečkové nevydrží dlouhý pobyt ve studené vodě. Proto je třeba zachraňovat rychle. Je to opravdu vyčerpávající práce pro mysliveckého hospodáře. Od rána do tmy a tak to jde den ze dne, až opadne voda. Jedno nám už po tom všem strachu a námaze usnulo. Musíme je dovést na bezpečný hrud, kde v klidu a suchu dočkají konce povodně. To je vody všude. To byste se ještě naplavali. A kdo ví, kde by vás už byl konec.
tlumoku se už zahřáli a na hrudu jim bude dobře. Kdepak někam na dvůr nebo do ohrady, tam nepatříte. Les je váš domov a pro život na svobodě vás myslivci zachránili. Tak, tady jste doma, na bezpečném, suchém kusu země. Až uslyší srna vaše pískání, přiběhne sem za vámi a až opadne voda, bude zas celý les váš. Ještě musíme pamatovat na zatoulance, které do lesa přinesla povodeň. Tůňka za pár dnů vyschne a bylo by jich škoda. Jsme přece v kraji, kde rybáři nezřídka uloví i dvoumetrového sumce. Vám, braši, ještě kousek chybí, tak do řeky s vámi a pospěšte si dorůst ke slávě zdejších lovišť. Ve vrcholném létě, kdy les oplývá hojností potravy, vzniká neklid mezi srnčí zvěří. Srnci ztrácejí ostražitost, i za jasného dne těkavě přecházejí a pobíhají po lese. S větrníkem u země jdou po stopě jako psi. Srny jsou klidnější, zdržují se v okruhu svých stávanišť, ale ve svých stopách zanechávají pro srnce neodolatelně přitažlivou vůni. Aby i sluch vedl hledajícího, ozývají se vábivým zavoláním. Je čas srnčí hříje. Pronásledování a unikání patří k milostné hře párů. Myslivec doprovází hosta na letní lov. Teď uvidí a ocení znalec, jak bylo o chov zvěře pečováno. Při říji se loví na pískání. Napodobený hlas říjné srny láká srnce, který pobíhá lesem za stopami a hlasy. Je to opravdu krásný kus, ale ten není určen k odstřelu. Bylo by ho škoda, dá nám ještě silné potomstvo. Zavoláme si dalšího. Dobrý hospodář zná zvěř své honitby a má předem vyhlédnutý jednotlivce, které je třeba vyřadit z dalšího chovu. Tenhle to také není,
Ten má slibnou budoucnost. Z toho nám může vyrůst silák s krásnými parůžky. Je to ještě neskušený mladík. Nemůže pochopit, proč ho nevítá roztoužená krasavice, která ho sem zavolala.